Audiotéka ve spolupráci s nakladatelstvím Mystery Press uvádí audioknihu Není cesty zpět. Napsal Tim Weaver. Přeložila Alžběta Lexová, zvuk a režie Jan Bláha. Natočeno v pražském studiu Varieté v roce 2020. Čte Igor Bareš. Věnováno Erin. Část první, prosinec 2007. Kapitola první. Soumrak se snesl rychle. Obloha zežloutla do odstínu týden staré modřiny a slunce opustilo bezpečnou náruč mraků a začalo klesat k pouštnímu obzoru tak rychle, jako by padalo. S jeho pokračujícím poklesem se nebe měnilo stále dramatičtěji, až nakonec zlatý kotouč zmizel za horizontem a zanechal za sebou nad Mohavskou pouští jen rudou šmouhu připomínající krvavou skrnu. O dvacet minut později se z temnoty vynořily hranice města. Nejprve se objevila malá satelitní městečka s jednopodlažními domky a lampami veřejného osvětlení, které jemně poblikávaly na obou stranách dálnice. A potom, jak se i pětka vynula dál do Saturn Highlands, následovala jasnější, neodbytnější záře. Bytovky, nákupní centra a obrovské lány rozparcelované půdy se koupaly v jasu billboardů a v nepřirozené oranžové záři sodíkových světel. A pak už mě přivítali neony kasin, motelů a bister, lemujících obě strany dálnice. Na výjezdu 630 jsem konečně dálnici opustil a vůbec poprvé spatřil Strip s jeho oslňujícími monolitickými stavbami, vyrůstajícími z rovného povrchu pouště, jako paprsky vybuchující supernovy. Už půl kilometru před garážemi Mendeley Bay jsem věděl, že jsem si od své poslední návštěvy Las Vegas výrazně polepšil. Při mém prvním výletě před pěti lety mi ubytování hradily noviny a ty mě nechali hnít v motelu s názvem The George, což jak jsem později zjistil, byla kasínová přezdívka pro gemblerského klikaře. Až na to, že jedinými hráči v The George byli bezdomovci, kteří u stolů s Blackjackem sázeli minimální možnou částku 25 centů, jen aby si z mizerného výdělku mohli koupit láhev něčeho ostřejšího. Tentokrát, zatímco jsem parkoval pronajatý doč Stratus na střešním parkovišti, jsem minul obrovské transparenty propagující boxerské zápasy, které se budou v hotelu pořádat v lednu a měla je živě přenášet televize. A věděl jsem, že rozhodnutí zarezervovat si ubytování sám nebudu litovat. Jediné bitky, které jsem posledně zažil v The George, byly ty opileckého charakteru. Otočil jsem klíčem zapalování a motor i rádio stichly. Namísto toho auto naplnil vzdálený šum Las Vegas Freeway, tlumené, neustávající burácení připomínající blížící se bouřku. V ještě větší dálce jsem slyšel letadlo sestupující k McKerenovu letišti, ale kromě pravidelného blikání světla na ocasu bylo mému zraku na temné obloze skryté zaplavil mě pocit už jednou prožitého a já tiše seděl a vzpomínal na to, jak jsem byl v tomto městě před pěti lety a naslouchal stejným zvukům. Vybavovala se mi celá řada dalších vzpomínek, ale nejživější byly ty nahluk a všudy přítomnou záři. Otevřel jsem dvízka do dže a vystoupil. Venku bylo příjemně, byť trochu chladno. Vytáhl jsem z kufru brašnu, a zamířil přes parkoviště. Uvnitř hotelu panoval stejný lomos jako venku. Jen auta, letadla a neonové billboardy nahradilo neutichající cink, cink, cink z herních automatů. Stál jsem ve frontě před recepcí a sledoval mladý pár, tak kolem 20 let, který se začal hlasitě hádat. Než jsem převzal kartu od pokoje, měl jsem všeho až po krk, a toužil jsem po chvilce ticha, nebo alespoň po něčem, co se v tomhle městě může tichu co nejvíc blížit. Osprchoval jsem se, převlékl, vyraboval minibar a zavolal Derin, abych jí dal vědět, že jsem dorazil v pořádku. Chvíli jsme si povídali. Zpočátku se našemu novému životu na západním pobřeží přizpůsobovala stěžka. Neměli jsme tam žádné přátele, byla bez práce a naši sousedi v bytovém bloku v Santa Monice nebyli dvakrát družní. Postupně se to ale změnilo. Předtím pracovala 12 let jako sestra na pohotovosti, než se rozhodla přestěhovat se mnou do států. A díky tomu sehnala práci na klinice blok od našeho nového bytu. Sice jen brala lidem krev a pomáhala lékařům fačovat drobná zranění, což se ani zdaleka nemohlo rovnat jejím pracovním povinnostem v Londýně, ale milovala to. Dostala se mezi lidi, vydělala si trochu peněz a navíc měla o víkendech volno a mohla chodit na pláž. Hodláš prošustrovat všechny naše peníze, Rejkre? zeptala se po chvíli. Dnes večer možná zítra. Umíš vůbec hrát karty? Hm, zvládnu prší. Poznal jsem, že se usmívá. Přála bych si být u toho, až vklouzneš za stůl s blackjackem a budeš se snažit předstírat, že víš, co děláš. Hm, já vím, co dělám. Neumíš ani monopoly. Promluvila má největší faninka. Zasmála se. Příště mě budeš muset vzít sebou. Rozhodně. Ráda bych viděla Vegas. Otočil jsem se na posteli a vyhlédl z okna. Skrz sklo na mě pomrkávaly miliony světel. Já vím, jednou tě sem vezmu. Slibuju. O půl druhé ráno jsem byl stále vzhůru, ačkoliv jsem nechápal proč. Předchozí noc jsem do čtyř pracoval na reportáži a po pětihodinové cestě z LA mě zmáhalo vyčerpání a přesto ne a ne usnout. Nakonec jsem to vzdal, oblékl se a sešel dolů. Jakmile se dveře výtahu otevřely, přišlo mi, jako by se ve foaje zastavil čas. Všechno, recepce, zvuky herních automatů, hudba z reproduktorů, bylo přesně takové, jak jsem to zanechal. Chyběla jen ta hádající se dvojice. Právě z toho důvodu kasína nikde neumistovala hodiny. Nezáleželo na tom, jestli je venku den nebo noc. Tady bylo vše pořád stejné, jako by čas přestal existovat. Vešel dovnitř a vnitřní hodiny se mu zastavily. Pohlédl jsem na vlastní hodinky a zjistil, že budou za chvíli dvě ráno. Klidně by ale také mohlo být deset dopoledne. Kolem se procházeli muži a ženy v teplákových soupravách a šortkách, jako by právě dorazili z tenisových kurtů. Zamířil jsem k baru vedle hotelového lobby. Ani deset minut před druhou raní mi zde nouze o společnost nehrozila. Zahlédl jsem dvojici kolem šedesátky ženu telefonující ve svém boxu, chlapíka nahrbeného nad laptopem a skupinku pěti mužů sedících u jednoho ze stolů, která se právě hulonsky smála čemu si, co pronesl jeden z nich. Posadil jsem se na barovou stoličku, objednal si pivo a natáhl se po místě z oříšky a zapomenutém výtisku Las Vegas Sun. Titulní stránka hezky odrážela kauzu, kvůli níž jsem přijel i já. Las Vegas? Neprůstřelné město. Někteří analytici sice predikovali, že ho v příštích 12 měsících postihne recese, ale jinak měla hlavní hráčská metropole Ameriky našlápnuto k rekordnímu výdělku 8 miliard dolarů. O deset minut později, právě když jsem dolistoval ke sportovní rubrice, se vedle mě posadil jakýsi chlápek a objednal další rundu. Zhledl jsem, on mi pohled opětoval a potom se vrátil ke stolu stácem plným panáků. Pár vteřin na to se mi v mysli vynořila matná vzpomínka. Snažil jsem se ji uchopit a nedokázal jsem se zbavit pocitu, že toho muže znám. Obrátil jsem se na stoličce a pohlédl přes rameno. Muž položil tác na stůl a podíval se na mě. Taky mě zná. Oba jsme na moment zaváhali, zarazili se každý na své straně místnosti a pak se mu očividně rozsvítilo. Usmál se a vrátil se ke mně. Davide? V tu chvíli se vzpomínka konečně plně sformovala. Lee Wilkins. Vyrůstali jsme spolu, žili ve stejné vesnici, chodili do stejné školy a po vysoké jsme se už nikdy neviděli. A nyní, téměř 20 let poté, byl tady. Jiný, než jsem si ho pamatoval, a přitom stejný. Ve tváři a kolem pasu se zakulatil, vlasy ostříhal nakrátko a na tváři mu rašilo tmavé strniště, ale jinak to byl ten muž. 1,70 podsaditý, s jizvou na levé straně nosu, památkou na to, jak jsme kdysi lezli po stromech. Lí? Ano, usmál se ještě šířej a potřásl mi pravicí. Zatraceně, řekl. Připadal jsi mi nějak povědomý, ale nikdy by mě nenapadlo. Jsi tady na dovolené. Ne, odpověděl a usadil se na stoličku vedle mě. Žiju tady. Jsem ve Vegas už dva roky. Ve státech sedm. A co děláš? Pamatuješ, jak jsem se chtěl živit jako herec? Jo, pamatuju. Odmlčel se a pak se usmál. No, tak to nedopadlo. Aha. Ne, chci tím říct, že to nedopadlo tak, jak jsem původně myslel. Prvních pět let jsem se snažil v LA prorazit, pracoval jsem jako číšník a chodil na všechny konkurzy. Tu a tam jsem dostal nějakou menší roličku, ale nic, v čem bys mě mohl vidět. Potom jsem začal vystupovat jako komik v jednom klubu v západním Hollywoodu a věci nabrali rychlý spát. Nakonec jsem se stal jejich hlavní hvězdou. Strávil jsem tam rok a pak mi nabídli, abych v jednom velkém klubu tady ve Vegas, jen kousek od stripu, dělal hlavní představení. A před pár měsíci jsem dostal ještě lepší nabídku od chlápka, který má na starosti zábavní program v řetězci hotelů MGM. Takže teď pendluju mezi tímhle podnikem, Luxorem, New Yorkem, Mirage, Grandem, prostě všemi. Je to paráda. Páni, to je neuvěřitelné, Lí. Gratuluju. Byl jsem asi ve správný čas na správném místě. Nebo jsi prostě jen dobrý. Pokrčil rameny. Nemůžu uvěřit, že jsi to ty tady. Já vím. A co děláš ve Vegasty? Vzpomínáš, jak jsem chtěl dělat novinařinu? No, no tak to dopadlo. Super. A teď pracuješ? Jo, rozhledl jsem se. Vlastně budu pracovat až zítra. Žiješ tady? Ne, jen jsem na noc přijel z LA. Aby jsi co? Poklepal jsem na titulní stránku Sun. Psal o penězích. Jsi dopisovatel, nebo tak? Jen do příštího roku. Jakmile bude po volbách, vrátím se do Londýna. Naše noviny Obamovy myšlenky nadchly. Proto jsem tady tak brzy. Kdokoliv je lepší než Bush. Co? To se asi dozvíme příští rok. A jak to, že jsi skončil na západním pobřeží? Při posledním výjezdu jsem bydlel v DC, ale tentokrát jsem tu na delší dobu, takže budu šest měsíců v LA sledovat mediální kampaň z Kalifornie a pak se přestěhuju do DC. A zbývající půl rok budu pokrývat z Capitol Hillu. Znovu jsem kývil na sun. Problém je, že se teď všechno teprve rozjíždí a tak není moc o čem psát. A proto jsem tady, abych nějak ospravedlnil svůj pobyt ve státech. Rozhodně jsi proto vybral správné místo. Hm, trochu hlučné. Zasmal se. Jo, to je asi pravda. Objednali jsme si další piva, seděli na baru a doháněli uplynulých devatenáct let. Vyrostl jsem na farmě v Kopcích nad naší vesnicí, ale když jsem odjel do Londýna a našim došlo, že ji po nich nepřevezmu, Rozhodli se postupně od farmaření upustit a přestěhovat se do menšího. A pak máma zemřela. Lý soucitně kývl hlavou. Pokrčil jsem rameny. Od té chvíle to šlo všechno tak nějak z kopce. Pomohl jsem táto vyprodat farmu a přestěhoval jsem ho do vesnice, ale už se z toho nevzpamatoval. Žije ještě? Ne, budou to dva roky, co zemřel. Od té doby jsem doma nebyl. Konverzace se přesunula k příjemnějším tématům. Lý mi vyprávěl o tom, že se jeho matka znovu vdala a přestěhovala do Torky, že jeho sestra pracuje jako učitelka i o tom, že je sám stále svobodný a navzdory usilovnému přání své matky na tom nehodlá nic měnit. Letos jsem tady od nich měl inspekci a máma se mě prakticky každý den celé tři týdny ptala, kdy se konečně ožením. Obrátil oči v sloup a pak se zeptal, jak dlouho jste zdájen svoji. Právě dopijel pátou vlahe v piva a tak jsem mu to zaškobrtnutí prominul. Oba jsme byli v podroušeném stavu. On kvůli alkoholu byl o dvě lahve přede mnou, já kvůli nedostatku spánku. Derin, kruci, zasmál se, promiň, Derin. Bar se mezi tím vylidnil, muži s nimiž předtím lí popíjel, se vytratili kam si mezi herní stoly. Letos to bude třináct let, Páni. Jo, nemám si na co stěžovat. Přikývl. Obdivuju tě, chlape. A taky ti závidím. Znovu kývl a potom na jeden lok dopil zbytek piva. A teď si musím odskočit. Postavil se, mírně se zakymácel a když kolem mě procházel, poplácal mě po rameni. Potom zamířil k toaletám. A už se nikdy nevrátil. Znovu jsem se začetl do Las Vegas Sun a o pár minut později jsem zvedl hlavu a podíval se směrem, kterým Lidí odešel. Tehdy jsem si všiml muže stojícího těsně vedle mě. Neviděl jsem ho přicházet. Tělem stál natočený k baru, ale hlavu měl otočenou k novinám a četl si jeden z článků na titulní stránce. Vteřinu na to na mě pohlédl a došlo mu, že byl přistižen. Ups, řekl. Pardon, to ode mě bylo velmi nezdvořilé. Byl to angličan. Pohlédl jsem přes jeho rameno k toaletám. Polím ani stopy. Jakmile jsem se pohledem vrátil k cizinci, všiml jsem si, že naklání hlavu na stranu. Jako pták. A studuje mě. Podal jsem mu noviny. Prosím. To je od vás moc milé, prohlásil. Díky. Není zač. Usmál se. Jste angličan? Ano, to jsme očividně oba. Táhlo mu na čtyřicet. Měl hubenou, šlachovitou postavu a opálenou, do hladka ohlanou tvář. Usmál se a mně bylo hned jasné, že si nechal vylepšit zuby. Zářili tím druhem nepřirozené běloby, která by všude jinde s výjimkou západního pobřeží působila nepatřičně. Posadil se na kraji jedné ze stoliček a stále se na mě zubil. Jste tady v pracovně, nebo tak? Jen na pár dní. Aha, říkal jsem si, že nevypadáte jako veleryba. V kasínech přezdívka veleryba označovala největší světové gamblery. Muž měl na sobě ležérní, ale elegantní oblečení, bledě modrou košili s rozhalenkou, černé sako, džíny a dokonale vyleštěné černé kožené boty. Černé vlasy ulíznuté z čela dozadu se mu v záři světel třpitily. Ku příkladu byste tady neseděl, pokračoval. Kdybych byl vel ryba? Přesně, Kasino by si vás vydržovalo a platilo by vám to nejlepší ubytování i stravu a nepopíjel byste sám v hotelovém baru. Z ničeho nic mu došlo, co právě řekl. Moment, nemyslel jsem to tak, jak to by znělo. Omlouvám se. Hmm, v pořádku. Chci říct, já mám co povídat, že? Jsem tady přece taky. Krátce se zasmál a s plesknutím noviny zavřel. Víte, kolik kasína utratí v dárkových předmětech a službách pro průměrného velkého hráče? Naklonil se ke mně. Máte nějaký typ? Netuším, přiznal jsem. Zhruba mezi třemi a pěti tisíci dolarů. Víte ale, kolik průměrný velký hráč ztratí u jejich stolů? Stumil hlas, jako by se se mnou dělil o choulostivé tajemství. Dvakrát tolik. Kasíno nelze obehrát. Velcí hráči sem přijíždějí, bydlí v hotelových pokojích, hrazených kasínem, užívají si pětihvězdičková jídla a opájejí se nadějí, že porazí štěstěnu, že kasíno prohraje. Jenže každá hra, každá hra v každém kasínu v tomhle městě je vytvořená tak, aby mělo kasíno. Matematicky navrh. Muž se zakýval ze strany na stranu. Jednou rukou se opíral o stoličku mezi námi a druhou měl položenou na mramorovou desku baru. Na prvních dvou prstech jedné ruky mu chyběly nechty, jako by mu je někdo strhl. Víte, jak tomu říkají? zeptal se tiše. Čemu? tomu matematickému zvýhodnění. Pohlédl jsem přes jeho rameno. Lí pořád nikde. Odešel už tak před pěti, šesti minutami. Neodpověděl jsem a tak se ke mně posunul blíž, až se svými prsty téměř dotýkal těch mých. Podíval jsem se na jeho chybějící nechty a pak znovu na něj. Říkají tomu Výhoda, zašeptal. Konečně přesunul svou druhou ruku ze stoličky také na bar, jako by čekal na obsluhu. Na druhém konci pultu si jeho pohybu všiml barman a vydal se směrem k nám. Ale potom se mu muž zadíval do očí s kratičkým, téměř nepostřehnutelným zavrtěním hlavou a barman se okamžitě zastavil, jako by do něj uhodil blesk. Pohlédl jsem zpět na angličana. Něco se na něm změnilo. Něco drobného. A mnou náhle projel pocit úzkosti. Chvíli jsme se měřili pohledem a do nastalého ticha rezonovalo jen neustávající cink, cink, cink z herních automatů. Potom jsem se postavil, vytáhl z kapsy několik desetidolarovek a položil je na pult pro barmana. Otočil jsem se k muži. Byl zhruba o deset centimetrů menší než já, ale nijak mě to neuklidňovalo. Jdete spát? zeptal se. V podstatě. Chystal jsem se ho obejít, ale popadl mě za paži a přitáhl k sobě. Nečekal jsem to a tak jsem zakopl a ztratil na moment rovnováhu. Svíral mě pevně jako v kleštích. V zápětí se ozval instinkt. Zapřel jsem se proti němu a vytral se. Co to s vámi k čertu je? Otočil se a položil obě dlaně na pult. Dám vám jednu radu. Ne, já dám jednu radu vám. Už se mě nikdy nedotýkejte. Obrátil jsem se k odchodu. Vždycky nad vámi někdo bude mít výhodu. Davide, zastavil jsem se a ohlédl se zpět. Co jste to řekl? Jste obyčejný smrtelník z masa a kostí, tak jako všichni. Odkud znáte mé jméno? Vyzařovala z něj hrozba, jako by naprosto změnil své vzezření. Oči mu potemněly. Tvář se skroutila do šklebu, jenž připomínal zvíře připravené k útoku. Vraťte se domů ke své ženě, řekl a přejel mě očima od hlavy k patě. Potom se naklonil dopředu a zašeptal a prokažte vám oběma laskavost. Nestrkejte nos do naší záležitosti. Cože? Ani vás neznám. Ne, připustil. Ale znáte Lího Vilkince. Jednou kývl s očima upřenýma do mých, obešel mě a zamířil do kasína. Pár vteřin na to se vnořil do davu. Deset vteřin poté mi zmizel z dohledu úplně. Část druhá. Listopad 2012. Kapitola druhá. Chlapec se stěžka vlekl po oblázkové pláži. Necelé dva metry od něj se tříštily vlny obřeh. Řvali jako divoká zvěř a ozvěna každého jejich zaburácení mu vibrovala vnitru. Potom začal příliv ustupovat. Moře se stáhlo zpět a zaplavené oblázky přitom vydávaly něžný, šeptavý zvuk, jako by ho spoza dva a půl metru vysoké pobřežní hráze volali tisíce hlasů. Za ní se nacházela vesnice, několik starých rybářských chalup, hospoda a pár obchodů. Na této straně však byla k vidění jen řada loděk uvázaných u břehu, jejichž stěžně se kymáceli ve větru. Utáhl si popruhy batohu a zaslechl, jak uvnitř zachrastilo jeho vybavení. Rybářský vlasec, nový podběrák, který si pořídil za peníze z roznášení novin a trocha staré slaniny, již mu máma toho rána zabalila. V ruce si nesl kbelík. Byl začátek listopadu a zima jako v psírně. Jenže právě tohle období bylo na lov krabů nejlepší. V tuhle roční dobu na pláži neokouměli turisté, takže se o svůj úlovek nebude muset s nikým dělit. Vesnička ležela v propadlině mezi dvěma kopci. Jejichž úbočí byla z obou stran provrtána zátokami. Aby se do nich člověk dostal, musel vyšplhat přes skalnaté výstupky trčící z oblázků na obou stranách pláže. Chlapci tyto skály, vysekané a vyhlazené neúprosnou silou moře, připomínaly dračí ocas. Jakoby pod vodou žila bájná příšera a toto byla jediná část jejího těla vykukující nad hladinu. A právě na druhé straně ohonu, tam, kde ve skalnatých žlápcích a průrvách kamenité pláže moře při odlivu vytvořilo malá slaná jezírka, se nacházely kraby, spláchnutí, a vyvržení přílivem. Chlapec začal šplhat, přestože mu kbelík postup výrazně stěžoval. Normálně by za něj vybavení nesl otec, ale ten měl práci a řekl chlapci, že už je dost velký ve svých téměř 13 letech, aby šel sám. Jen buď opatrný, nabádal ho dokola. Mořská voda a jemný déšť mu mohli cestu ještě více zkomplikovat – ale prozatím si vedl dobře. Za pět minut se dostal na vrcholek ocasu a schlížel dolů k první zátoce s kamenitým pobřežím. Nacházela se dobrých 20 metrů pod ním a podél útesu na němž stál vedla od břehu k zadní straně strmě stoupajícího kopce úzká cestička z oblázků, zbytek tvořila jen skála a malé tůniky, přes něž se přelévalo moře a při odlivu za sebou zanechávalo v trhlinách a puklinách spěněnou vodu. Vyrazil dolů a očima sledoval, kam šlape, přičemž belík v jeho ruce jemně klepal o kameny. Jednou, dvakrát zaburácel silný vítr, který s ním trhal ze strany na stranu. Potom však chlapec seskočil na tenký oblázkový pruh do bezpečného závětří zátoky a hřmění větru okamžitě ustalo. Slyšel už jen vlny, lámající se obřeh pláže za ním. Odložil k belík na oblásky, sundal si batoh, rozetnul ho a začal z něj vytahovat vybavení. Vlasec na kraby. Podběrák k zkrátku tyčí. Návnada. Upevnil návnadu na vlasec, popadl podběrák a Belík a vydal se přes kamenité pobřeží. Jen buď opatrný. Našlapoval stejně pečlivě jako předtím, protože neměl nejmenší chuť otci vysvětlovat, jak se mu podařilo přetrhnout vlasec, pořezat se nebo obojí. V půli cesty za sebou zaslechl hřmění moře, silnější než dříve. Ohlédl se a spatřil, jak se k němu přes balvany řítí vlna. Nebal se trochu namočit, ale bál se, že by ho voda mohla strhnout. Proto se rychle chytil malého kamenného sloupku. Voda se mu prohnala kolem kolen. V mžiku mu vnikla do bod a promočila kalhoty a jemně se rozlila po prostoru před ním. Když se znovu stáhla, pohlédl směrem k místu, kde nechal batoh. Byl v bezpečí, Zaražený v malé průrvě, kam ho nadspal, sotva si vytáhl vybavení. Pokračoval ke skalním jezírkům na okraji zátoky, tam už na něj moře nedosáhlo a mohl tedy bez obav do jednoho z nich spustit vlacec, aniž by mu hrozilo další promočení. Příliv vrcholil před hodinou. Vlny sice mohly být hlučné a zuřivé, ale pomalu se stahovaly. Za další hodinu zeslábnou. Hodinu na to už se k němu vůbec nedostanou. Odložil si k belík k nohám, ujistil se, že návnada pevně drží a usadil se k nejhlubší tůnce v zátoce, která měla na hloubku tak metr a půl. Chlapec do ní spustil vlasec a pomalu ho odmotával z krabičky, kterou mu na něj otec vyrobil. Vypadala jako malý rybářský naviják a na straně měla drobnou kliku, s jejíž pomocí mohl vlasec namotat zpátky. Držel krabičku levou rukou a dvěma prsty pravé ruky podebral vlasec, aby cítil i sebe menší pohyb, jenž by mu prozradil, že se krab chytil. Potom si něčeho všiml. Asi šest metrů od něj na samotném okraji zátoky mezi posledním skalním jezírkem a prudkým počátkem svahu kopce, někdo nejspíš zapomněl návnadu. Posunul se, aby lépe viděl, rozpoznal však jen bílý kus masa možná kuře nebo vepřové. Otec považoval vždy za nejlepší návnadu slaninu. Ale chlapec už několikrát slavil úspěch i se starým kuřecím masem. Olej na té ryby byly taky dobré, byť ne tolik jako maso. Obecně vzato kraby nebyly nijak zvlášť vybíravý. Jak se rozhlédl po zátoce, uvědomil si, že kousek nalevo od bílé hromádky leží další návnada, těsně pod jeho zorným úhlem. Vpáčil krabičku s vlastcem do úzké trhliny, aby mu nesklouzla do vody a postavil se. Cesta k návnadě byla kluská mořskou vodou. Udělal pár opatrných kroků, pak si přidřepl a zbytek sklouzl. Zblízka si všiml, že je návnada zabalená v igelitovém sáčku, v podobném, v jakém si přinesl slaninu. A byla delší, než si původně myslel. Svažovala se do snížené úžlabiny a tam se ztrácela ve stínu. V sáčku viděl rovnoměrně nařezané kusy masa, na nichž byly přicvaknuté, dost neobvykle, identické lastury. Natáhl se dopředu a zarazil se. Těkal pohledem mezi svou stále napřaženou rukou, a masem v pytli, jako by si jeho mozek co si uvědomil, avšak jemu to ještě stále nedocházelo. O vteřinu později ho to zasáhlo. Z se mu vydralo výjeknutí, zatímco se od návnady snažil couváním po všech čtyřech dostat co nejdál. Drápal se po skále nahoru, ale navlhlé boty mu stále podkluzovaly. Tati! Zavolal automaticky, přestože otec byl v práci kilometry daleko a chlapec tady byl naprosto sám. Tati! zakřičel znovu a do očí mu vyhrkly slzy, jak se bezúspěšně pokoušel vyšplhat zpět na místo, kde nechal svůj vlasec. O 30 vteřin později se tam dostal. Ale nezastavil se, aby ho sebral. Nezdržoval se ani s kbelíkem, návnadou a ruksakem. Klopítal po skále, vyškrábal se na dračí ocas a utíkal, jak nejrychleji to jen dokázal, přes obláskovou pláž ke svému domu, který stál na konci pobřežní hráze. Matka byla zrovna v kuchyni a připravovala dort na oslavu narozenin jeho sestry. Sotva spatřila chlapce s hrůzou rozšířenýma očima, plný slz, pevně ho k sobě přivinula a donutila ho prozradit, co viděl. A on jí řekl o nechtech, když mu nejdřív připomínali lastury. O prstech, v nichž původně viděl kousky starého masa. A o lidské ruce, která se vyklubala z tajemné návnady. Kapitola třetí Zatímco se chlapec svěřoval matce se svým objevem, on celý kilometr dál právě parkoval kolm hýly svůj oxhol u chaty, kde poslední čtyři měsíce bydlel. Sebral ze sedadla spolujezdce dvě nákupní tašky, vystoupil a zamířil dovnitř. Vyložil nákup a pak se posadil s kávou k oknu a zapálil si. Výhled byl překrásný, dokonce i teď na podzim. Něžná křivka oblázkové pláže, dlouhá řada pastelových rybářských domků, vysoká pobřežní hráz a špičky stěžňů vzpínající se za ním. Poryv větru přinesl spršku mořské vody, která se v kapičkách rozprskla na okně a zároveň s rachotem otřásl chatkou. Healy však měl za sebou 26 let u metropolitní policie a v hlavním městě žil ještě mnohem déle a proto pro něj i toto prostředí bylo to nejtěžší, jaké kdy zažil. O minutu později ticho přerušil zvuk, vibrací. Na stole před ním se rozpohyboval mobil a tiše se otáčel dokola. Hýly si nedávno hlasité vyzvánění zrušil, protože díky tomu mohl propásnout spoustu hovorů od bývalé ženy, kolegů, mužů a žen z předchozího života. S nimiž se už nikdy netoužil setkat. Vždycky ale existovalo riziko, že ho kvůli tomu nezastihnou jediní lidé, na jejich telefonátu mu záleželo. Jeho kluci. Proto se po mobilu natáhl a obrátil ho displejem k sobě Lis Finiová. Chtěl nechat hovor spadnout do hlasové schránky, protože každá konverzace s lis skončila vždy bezvýsledně. Volala mu pravidelně už celé měsíce. Hledala způsob, jak za vším udělat klustou čáru. Dožadovala se odpovědi. Jenže on žádnou neměl. Nemohl jí dát žádný šťastný konec. Stiskl přijmout a přepnul nahlasitý odposlech. Lis, Kolmé! Její hlas byl tichý, jako by před chvílí plakala. Teď se mi to zrovna nehodí, zalhal, rozhlédl se po kuchyni. Dřez přetékal špinavým nádobím, na kuchyňské lince se válely krabice od cereálií. Mám tady nějakou práci. Proč mi to po každé zvedneš? Jak to myslíš? Podle Davida tě jen tak něco nerozhází, prý si vzteklý, odtažitý. Když jsem ti poprvé zavolala, myslela jsem, že mě odpálkuješ. Hýli neodpověděl. Ale nic takového se nestalo. Odmlčela se. Nikdy jsi ke mně takový nebyl. Vím, že naše rozhovory nesnášíš a přesto mi pořád zvedáš telefon. Znovu pauza, tentokrát delší. Popotáhla, zarazila se, znovu popotáhla. Proč mi to pořád zvedáš, Kolme? Já nevím. Odvětil. Lituješ mě? Je to kvůli tomu? Nemínila tu otázku ve zlém, jenže na ní neexistovala vhodná odpověď. Kdyby řekl ano, držela by se toho a využila to jako výmluvu proto, aby mu mohla volat ještě častěji. Kdyby řekl ne, prakticky by jí tím zakázal znovu mu zavolat. No a? Jestli její telefonáty tolik nenávidíš, tak jí to prostě řekni. To ale nemohl. Hluboko uvnitř si totiž sám nebyl jistý, jestli její telefonáty opravdu tolik nenávidí. Natáhl se přes stůl, zapálil si další cigaretu a otevřel okno. Kouř vklouzl do mezery a zmizel do deště. Na okamžik se myšlenkami zatoublal k Davidu Rakerovi. Všechno, co o něm David, Liz řekl, byla pravda. A možná, že se pod tlakem tím mužem znovu stane. Ale tady, na tomto místě, celé světelné roky od života, jaký dříve vedl, se Hýly cítil jako jiný člověk. Možná ho Lis využívala. Možná mu volala jen proto, že pro ní byl můstkem k něčemu jinému, spojením s rejkrem, ale svým vlastním způsobem ho potřebovala. A to bylo po dlouhé době poprvé, co Hýli ho někdo potřeboval, ať už byl důvod jakýkoliv. Kolme, je těžké to pochopit, řekl. Co? Proč se stalo to, co se stalo? Je to těžké i pro tebe? Vyhlédl z okna. Ano, opravdu? Ano. Nevypadalo to, že mu lis věří. Poslyš, Lis, vím, že se to neposlouchá snadno, ale vím, co chceš říct, přerušila ho tiše. Vím, co chceš, abych udělala. Přijala to. Šla dál. Snažila se zapomenout na to, co se mu stalo. Neodpověděl. Vzala mu ta slova z úst. Je to tak? Ano, je. Není to pro mě lehké, zašeptala. Zůstala jsem v Londýně se všemi vzpomínkami, žiju vedle jeho prázdného domu. Nemohla jsem se vypařit a udělat si hezkou dovolenou na chalupě v Devonu, abych zapomněla. Já nezapomněl. Vážně ne? Ne. Venku zaburácel vítr silněji a prudčej než předtím. Dům sténal, jako by se hýbaly samotné základy. Byl ti tak podobný, poznamenala. Jo, to už říkala. Honil se za duchy, tak jako ty. Podívej, řekl Hýly a snažil se kontrolovat ostrost svého hlasu. Vím, jaké je ztratit někoho blízkého. Na to nezapomínej. Prošel jsem tím, co ty. Prošel jsem si něčím mnohem horším. Takže vím, co prožíváš. Odkašlala si, ale mlčela. Nejde na to zapomenout. To chápu. Ale musíš se snažit. Musíš začít zpracovávat, co se stalo. Dříve či později se tomu budeš muset postavit. Ticho. Rejkr je pryč, lis. A už se nikdy nevrátí. Kapitola čtvrtá O hodinu později už Hýly seděl v koutě hospody. Byl to malý tmavý domek o dvou místnostech s kamennými zdmi a doškovou střechou. V rohu plápolal oheň a místní se tísnili na stoličkách kolem barového pultu. Všichni seděli zády k němu, což mu vyhovovalo. A v lokále nehrála žádná hudba ani televize. Pouze se jím nesl šum konverzace, což mu vyhovovalo ještě víc. Málo co mu působilo větší depresi, než když ho hostinští nutili poslouchat svou sbírku CDček. Zvedl hlavu a zjistil, že všichni obvyklí podezřelí jsou na svých místech. Jednalo se o směsici mořských vlků, jejichž větrem a mořem ošlehané tváře připomínaly skály na pobřeží, a přespolních z bohatlíků, tedy mladších párů kolem třicítky, které zaplavovaly okolí. Healy se neřadil ani k jedné ze zmíněných skupin, ale přesto mezi ně zapadal dobře, protože si hleděl svého a mluvil, jen pokud to bylo absolutně nezbytné. O deset minut později, právě když dopíl pivo, vstoupil do baru muž kolem padesátky. Healy ho od vidění znal. Konec konců ve vesnici bydlel už čtyři měsíce, ale nikdy s ním nemluvil. Nevěděl, jak se jmenuje a co dělá. Měl na sobě zelenou nepromokavou bundu, úplně mokrou, a jeho rozcuchané umaštěné vlasy doplňoval plnovou z připomínající klubka drátů. Jeho gumáky pleskali o kamenou podlahu a zanechávali za sebou loužičky vody a bláta, jak nejprve vykročil k baru, kde očima přejel po štamgastech a potom se otočil a vydal se do lokálu. Několik místních ho pozdravilo, ale on nijak nereagoval. Namísto toho očima skenoval tmavé rohy místnosti, kde se nad svými drinky osamotě hrbili zbývající hosté, včetně Hýliho. A buď si četli, nebo jen tak zírali do prázdna. Očima vyhledal Hýliho. Přešel k němu, zastavil se před jeho stolem a stal tam zatímco se pod ním tvořila kaluš. Místní se otočili jejich směrem. Šum konverzace utichl. Rozhostilo se naprosté ticho. Hýli složil noviny. Děje se něco, kámo? Vy patříte chlupatejm, zeptal se muž. Už ne, ale býval jste u nich, ne? Hýli pohledl přes mužovo rameno. Všichni na ně zírali. To je pravda. Musíte se jít na něco kouknout. Na co? Jakoby si až v tu chvíli muž uvědomil, že mají pozornost celé hospody. Rozhlédl se a otočil zpět k Hýli. To se nedá popsat. Musíte to vidět. Všichni tři přelezli z kaliska a slezli do zátoky. Chlapec se ploužil kousek za nimi, opatrně a neochotně, jako by se vracel na místo, kam si přísahal, že už nikdy nevkročí. Hýly následoval muže, který pro něj přišel do hospody, a za nimi, stále v obleku a botách z práce, šel chlapcův otec. Přidal se k nim, protože chtěl zabránit tomu, aby jeho syn musel vidět víc. Než už viděl. Hýli věděl míň než všichni ostatní. Ze starousedlíků, z nichž mnozí stáli na konci hráze a obezřetně je sledovali, toho moc nedostal, ale tušil, že ho nečeká nic hezkého. U Metropolitní dělal na vraždách dost dlouho na to, aby zjistil, že všechny případy mají jednu věc společnou. Lidé se se smrtí vyrovnávali různě. Ale jakmile někdo objevil tělo, tu prázdnou skořápku minulého života, vždy to v něm, co si zanechalo. Někteří to ustáli, jiní se hroutili, ale všichni bez výjimky měli v očích stejný pohled. Vzpomínku živoucí a vrytou hluboko do duše. Vzpomínku, která nikdy nevybledne odchodu z hospody řekl Hostinskému, aby zavolal policii, ale jak on, tak ostatní vesničané se k tomu moc neměli. Jakoby přizvání policie mohlo nějak narušit křehkou rovnováhu jejich životů. Hýli tomu do jisté míry rozuměl. Jedním z důvodů, proč jsem přijel, bylo to, že měl města plné zuby, jeho špíny a skorumpovanosti. Místní starousedlíci tady zůstávali celý život právě proto, že se tomu chtěli vyhnout. Hýly sledoval, jak muž, který pro něj přišel do hospody, se skočil do písku v zátoce a pár centimetrů se do něj zabořil. Chlapcův otec se ho chystal následovat. Nechoďte dál, křikl na ně Hýli ve snaze uchránit jakékoliv důkazy, které by se tam mohly nacházet. Na tom, že místo poničil dešť a vítr, oni se museli snažit zachovat, co nejvíce půjde. Hýli na ně znovu zavolal, aby se zastavili. Tentokrát ho poslechli, ale neotočili se k němu, jako by mu odmítali přenechat kontrolu nad situací. Po jeho boku se vynořil chlapec, nejvíc než dvanácti, třinácti letý, a smrtvolně bledým obličejem a rukama sevřenýma v pěst zíral doprava k nejvyššímu bodu zátoky, kde cosi leželo. Hýli se na to místo snažil zaostřit a potom se skočil na široký kámen vystupující z okolního písku. Po celou dobu je všechny smáčely provazy deště, které k ním hnal vítr od moře v téměř horizontálním sklonu. Žaludek se mu sevřel úzkostí, když udělal poslední krok a zapadl do písku a oblázků pláže zátoky. Pohlédl na muže z hospody, pak na otce a chlapce, kteří vyděšení a rozklepaní postávali opodál. Vlny s burácením narážely do kamenů na pláži. Zůstaňte tady, řekl hýli všem, včetně chlapce. Nechoďte za mnou. Tohle místo musí zůstat pokud možno co nejvíce neporušené. Chvíli počkal, aby se přesvědčil, že ho vnímali a potom se vydal k zadnímu okraji zátoky. Kamkoli se hnul, následovaly ho spršky mořské vody a deště. Vylezl na výčně lek skály a odtamtud... Konečně uviděl, co chlapec našel. Nebyla to návnada na kraby. Pochyboval, že to chlapec vůbec viděl celé. Něco takového vyžadovalo dostatečný nadhled, fyzickou výšku, která chlapci zatím chyběla. Hýly pokročil vpřed. Vítr a déšť maskovali pach rozkladu. Ale on ho stejně napatře cítil. Narůstal a zhoršoval se. Nejdřív jsem si myslel, že to je kousek nakrájeného masa, řekl ten kluk Hýlimu, když vycházel z hospody a kousal si přitom spodní red. Myslel jsem, že se na něj přichytili škeble. Jenže to nebyly škeble a nakrájené maso. Healy se ohlédl k místu, kde čekali muži s chlapcem. Přes kopce na obou stranách zátoky se převalily mraky, tmavé, těžké, zvětšující ještě průčíl jak. Potom Healy znovu ucítil ten pach a otočil se za ním. Většina těla byla nedbale zabalená do jakéhosi pytle a až na vykupující paži je příliv a vítr odnesli do stínu úžlabiny za skálou. Odhalená paže byla bledá a hubená. Bezkrevná.